Pečení Jenda Báseň, tak zní název nové pekařky, jejímž autorem je Jan Jirka. Takže Honzo, proč pečení Jenda Báseň? Tak ten název je hrozně těžký myslet, vymýšlí se úplně jako nakonec asi u každé knihy a pracovní název byl pořád jako Jenda peče, mě to nebavilo a pak jsem jel ve vlaku a říkám si jedna báseň, Jenda báseň, to zní hrozně dobře, tak jsem to poslal pár přátelům, těm se to líbilo a vlastně v té knize ukrytá i báseň, takže je to úplně, nejde jen taková přesmyčka, je to takové doladěné dokonce. Takže jste napsal jako i báseň k nějakému receptu, nebo kde ji najdeme? Celý úvod je vlastně veršovaný. Když to viděl můj kamarád, který vydává knihy, tak mi řekl, že když to píše dítě ve třetí třídě, ale že to je vlastně hrozně roztomilý. Takže to je vtipná báseň. A vám se říká Jenda? Mně se říká Jenda díky pořadu vlastně Peče celá země, protože jsme byli dva Honzové a jednoho potřebovali přejmenovat a já jsem si vysloužil to Jenda a už mi tak říkají i lidi, kteří mě vždycky celý dětství říkali Honzo, Honzíku, tak už se jmenuji Jenda. Takže budu oslovovat Jendo, teda jste na to zvyklí. Každopádně nedá se nezeptat, jaké recepty ukrývá vaše kniha. Tak ta kniha ukrývá 60 receptů, což je, si myslím, docela dost. A jsou to všechny recepty, které jdou udělat doma. Jsou tam snadné recepty, jsou tam složitější recepty, jsou v přehledných fajn kapitol, jako snadno a rychle dezerty mého dětství, z kaváren, z cukráren nebo kynuté. A končí to i pečivem, takže třeba burgerové bulky, dneska populární. Aha. A kdybyste měl vypíchnout jeden dezert, váš nejoblíbenější, tak jaký by to byl? By bylo asi těžké jeden, ale asi největší jako... největší ňamka tam jsou také ořechové koláčky, oni jsou jako ze sádla, máčejí se celý jako v másle s rumem a se balou v cukru a ty jsou fakt teda výborný. To zní teda dost dobře. A je tam teda i ten recept? Je tam i ten recept. A samozřejmě, jak se vlastně taková kniha tvoří? To není jenom jako se píšu recept, odevzdám, ale jsou i další postupy k tomu, že? To je strašně nadlouho. A já jsem si myslel, že odevzdám rukopis, který člověk ho napíše a čekal jsem takových pár jenom do úprav a vlastně ten rukopis se furt vrací, protože vám do toho zasáhne nějaký redaktor, korektor, blablabla. A oni vám tam bohužel i nasekají jako chyby, které vy musíte jako odhalit. Takže fakt je to nímračka a mě když přišla první úprava po té redakci, tak já jsem byl zrovna na lodi a opravil jsem to jako v mobilu prostě na lodi. Takže ta práce je fakt dlouhá a nekončí to odevzdáním rukopisu, tam to velmi jako začíná. Takže fakt půl roku intenzivní práce jako psaní a luštění. Nedá se nezeptat, jestli knihu viděl Josef Maršálek a jestli ano, tak co říkal na recepty? Josef Maršálek je kmotrem ty knihy dokonce, takže ji viděl a já myslím, že se mu líbila a myslím si, že je rád, že někdo vlastně zase z toho Peče celá země pokročil trošku jako dál a že se snaží předávat, co ví dál, stejně tak, jako to dělá on. A poslední otázka, bude se připravovat nějaká další, nebo vám to teď na nějakou dobu stačilo? Myslím si, že to je asi jak s pečením s cukrovým, vždycky, prostě letos už ne a stejně zase jo, tak já doufám, že třeba druhý díl bude, já mám trošku připravený. Dobře, dobře. Takže pečení, Jenda báseň, Jirko, teda Honzo, Jan Jirka, takže všem děkujeme za rozhovor a hlavně ať kniha slaví úspěchy a ať se zase další lidi naučí péct. Děkuju. Děkujeme.